Tak, zkusíme si závitovat. Já jsem sám zvědavý, jestli to utáhne. Toto je strojní závitníkem 10. Je jetý, to znamená, není úplně v kondici. Jo, je tam ten břit malinko otupený. Tak zkusíme, no. Já jsem trochu snížil otáčky. Přiblížíme si, jo. Ty ovládací tlačítka jsou, já jsem to ukazoval, ty jsou tady nahoře. Takže uprostřed je stopka. Zelené tlačítko je doprava, černé je doleva. A já dokážu reverzovat přímo za chodu. Tak, si to přiblížíme. Jestli tam... Jak to dopadne? Možná se to zastaví. Já jsem ten převod ještě neměnil. Tak jdeme na to. Já si musím připravit ruku, abych to stihl reverznout. Paráda, akorát mě vypadla koule. Lehce to zpomalilo, ale dalo to. Jo, takže to funguje naprosto fantasticky. Ukážeme si ten závit, jak vypadá. Krásné, krásné. Jo, není vůbec potrhaný, přestože ten závitník jako tam má sekanec. Tak já jdu pokračovat. Paráda. Jo, já vám můžu ukázat, jak to, anebo to zastavím. Tak se mějte a víte, jak se to říká, když se chce, tak jde všecko. A i závitovat na vrtačce, upravené lehce. Tak se mějte, čau.